Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka a jsme přesně tam, kde jsme minule skončili, takže pojďme se pustit do hledání Yetiho. Teď ještě lidi tady na streamu mi píšou, abych šel do tady toho iglu a vykopal zem. Myslíš asi tohle? Jakože... Au. Tady je jeskyně. Tohle iglu si myslel? My máme moc bloků, ale jako my asi nemáme co teoreticky už brát. Ten Yeti toho prostě buď vezmem lopatou po hlavě, anebo... Nevím. Tam má být poklad? Iglu? Počkej, kámo, já chci poklad. Řekni mi, kde máš ten poklad? Hej, ten golem nefunguje, kámo. Zapije. On se šel schovat. V jiném iglu je malá šance na nějaký dungeon, fakt? To je hustý, že takhle v iglu můžou mít dungeony jako potom. Tak to je cool. Vidíky, ty, ale já to nechápu, proč tady je nemůžem najít? Ani medvěda, ani Yetiho. Máme ho, tyjo, tady je medvěd lidí. Let's go. Kámo, dej si, na. A je friendly, dej si, nemá. My ho můžeme mít na... Ty vole, na to... Lidi, normálně my jsme ho našli, takhle rychle. Já jsem čekal, že to bude na mega dlouho. Wow. Čím se krmí lední medvěd, lidi? Ty vole, on mi utek. Pojď. Pomalu. Podívej se, kolik masa tady mám pro tebe. Kámo, čím se krmí? Chceš to? Yetiho? Yetiho prdelku malou? Kámo, ten je úplně monstrózní, to je, podívejte se na tu bestii, ty vole. S ním se nebojím. Kámo, s ním budu chodit na procházky. Na každou dungeon výpravu si vezmu tady svý... Ja. Pojď, kámo, neboj. Pojď. Na každou dungeon výpravu si vezmu tady... Ne, come on, pojď. Kámo, podívejte se na tu bestii, kámo. Tříkostičkovou. Crazy. Jdem domů. Ne, on se zase odpojil. Já už mám pro tebe postavenou krásný obydlí, kámo. Tam se ti bude líbit. Kámo, on se mi nevejde do loďky. Ty kráso, ten jak jede? Ten je úplně naspeedovaný. Ty kráso. To je dobrý, ne? No paráda. Pojď, kámo. Jedem. Bráško, podívejte se na něj. Umí běhat po vodě normálně. Zkus X-ray rybu na video, je to mega dobrý. Vy říkáte, že tahle žlutá ryba, já ji ani nemám, já ji zahodil. Vy říkáte, že když sním tu žlutou rybu, tak budu mít X-ray. Tak to vyzkoušíme, až dopravíme domů tohohle frajera. Já se ho potom pojmenuju. Jak ho pojmenujem? Zatím, o, tady je loď. Kámo, vydržíš? Neutopíš se? Vydrž, kámo. Projdeme ještě tady loď plnou pokladů. Co to je všechno? WTF, jedna bedna? Tak to je trapný. Ty vole. Kochu, kde seš? Kde máš to lano? Kámo, kde je to lano? Já ho nedostanu jinak domů. Ty vole. Jo, tady je, dobrý. Pojď, kámo. Nemusíš se ničeho bát. Až uvidíš, co jsem ti doma postavil, ty budeš v ráji. Nemusíš se bát ničeho, kamaráde. Medvídek pů? Kámo, to je bestie. Kámo, jak bruslí na té vodě, ne, frajer? Úplně flexí. Podívejte se, jak flexí. To je úplně bestie, kámo. Včela? Kámo, tam je včela. Bude mít dva úly. Doufám, že mě nesežere mezi tím, co budu spát. Dobrý. No, zdočičino. Kde máš domov? Kde máš domov? Tady je! Počkej, já jdu rychle radši pro medvěda. Hochu, není ti tady teplo trošku mezi těma kytkama? Nejseš alergik? Já bych tady umřel asi. Jo, jedna zalítla už, ne? Stačí nám jedna. Joink! A jdeme. Tak pojď, brácho. Plavu dobře vůbec? Ne, plavu špatně. Brumík je dobrý jméno, kámo. Schovej /.cz/. Budem mu říkat Brumíku. Brum. To je dobrý jméno. Oh, další včelička, kámo, my máme mega štěstí na ty včely. No, holka, běž dovnitř. Joink? A může mít. Pojď, Brumíku. Lidi, my máme tak dobrou výpravu teď. To je neuvěřitelný, kolik jsme to za ty dvě videa, máme to na dva díly jako, ale my to děláme na jeden zátah na streamu a tady ta výprava byla neskutečně moc produktivní. Brumík s tvrdým i, protože je to frajer. Kámo, jo, dáme Brumíka s tvrdým i, protože to je těžký frajer. Podívej se, jak se flexí na té vodě. Kámo, jestli ho hitnou ty delfíni, tak je všechny zabiju. Všechny delfíny. Brumíku, pojď, kámo. Ať tě nesežerou hlavně. Kámo, co to je tady za kámen? Brumíku, musíš, kámo, do ledu. Já doma mám pro tebe vytvořený úplně perfektní led. Co to je tady? Počkej, Brumíku, já se podívám. Ty vole, co to je? Kámo, podle mě to je past. To je člověka, já se koukám. Tady jsou torčky. Tak to je vytvořený člověkem. End portal. Takhle vypadá cesta do endu. Mám tam skočit? No!
Hlavně dej Brumlíkovi s tvrdým i jmenovku. On se mi fakt jinak despavne, protože pandy se nedespavnujou. Pojď Brumlíku, kámo. Nejdřív Brumlíka domů, ne asi, prvně dáme Brumlíka domů. Až potom budem dělat takovýhle blbosti, kámo, Brumlík je mega vzácnej. Nejsou tam včelky? Kámo, já budu mít ten ostrov tak pěkný s těma zvířatama, to je úplně zoologická zahrada zároveň. Maledivo, Brumbálovo, zoo. Protože krásný maledivový ostrov, osvícený jako v Bradavicích, který má Brumbál, a ještě k tomu tam mám plno zvířat, čede. Za jak dlouho budeš na tvém ostrově? Za 2 hoďky. Tady byly nějaký houkačky, kámo, jestli teď, ty vole, jestli teď začne hořet, kámo, když dopravu... Ty vole, ne. Brumíku, drž! Co to bylo? Tam byl nějaký podvodní dungeon, ne? Pamatuju, kde to je na mapě. Tam pak půjdem. Podvodní je ty. Kámo, to byl nějaký mimozemštění 2. My asi. Už jsme doma, jsme doma. Hurá, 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 hurá. Kámo, počkej, až uvidíš svůj bejvák, kámo. Nemůžu se dočkat, kámo, to bude úplně... Topový. Hezky se tam schladíš. Mně je jasný, že ti je tady vedro, ale já tam mám ice. Ice, ice. Okay. Pojď, brácho. Kámo, cool, ne? Jaký to tu máš? Máš to tu útulný, ne? Co říkáš na to, bráško? Počkej, jdu ti dát name tag. Počkej, Brumíku, ještě ti to tady víc útulním. Líbí? To jsem rád, kámo. Říkáš, že to je úplně luxusní, lepší než u tebe doma? Jasně, kámo, že jo. Jasně, že to bude lepší jak u tebe doma. Veď, kámo. Jsem mega dobrý stavitel, taky si to myslím. Cool, ne? Podle mě hodně cool. Líbí se ti to tu? Bestie? Bestie Brumík. Bestie Brumík. A jedem, hoši. Krásu, my jsme, kámo, máme ty vado. Škoda, že jsme nenašli toho Yetiho lidi. Ve finále teď si říkám, nedopadlo to úplně nejlíp, protože jsme mohli najít Yetiho. Mohli. Bohužel jsme ho nenašli, ale to se nedá nic dělat. Bestie Brumík. Tak, tady to si vezmu. Ať se dobře bydlí. Dobrý, ne, tady. Ty, jak se rozlíží, ne? Říká, to je dobrý. Piskloč, je tam fakt pohodlý u toho ohýnku. Běž tam. Proč tam nechceš? Dobrý, ne? On si říká, kámo, parádní, dík, že jsi mě zachránil před Yetim. Paráda. Čede, myslím si, že... Tohle jsme velmi dobře zakončili. Tenhle úl nahradíme tímhle. Prosím, ať vylítnou ty včely. Jsou tam, ne? Nice. Jo, kámo, to vypadá pěkně. Počkej, kam letíš, holka? Ta tam je moře, kámo, hlavně ať neumřeš. Ne, proč to děláš? Tady máš kytičky. Asi paráda, ne, lidi? Tadle zoo. Tady tu mám ještě pro normálního medvěda. Tady ten výběh. Tady mám bestii Brumíka. Uteče? Neuteče. On tudy neproleze. Vidíte? Nemůže utíct přes jeden blok. Jo, ještě bychom mohli teď rychle upravit tyhle růžové bloky. Takhle to je pěkný, ne? Já si myslím, že takhle to vypadá fajn. Tady dám takhle 4, ať to svítí. Kam dáme zvon vůbec? I ten ostrov ze zhora vypadá pěkně. Jo, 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 nevypadá to špatně, podle mě. Já to pak ještě budu víc rozšiřovat. Já jsem Yeti. Bu, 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 dej mi svoje diamanty. Holy shit. Mouly, mouly. Kam dáme zvon, přátelé? Já vím, kam dáme zvon, dáme ho k Martinovi. Sem nahoru, k Marťasovi. Ochoď si lišku, to ani nevím, že je ve hře, kámo. Já, on nezvoní. Zvoní. Jo, tohle je cool. To je cool, kámo, tohle. Actually. Takový malinký vylepšení pro Martina. To by bylo. Ještě potřebujeme najít normálního medvěda. To vy mi píšete, že normální medvěd neexistuje, jenom panda hnědá. Tak v příštím videu bychom se mohli pokusit vyšlechtit pandu hnědou. Protože už tady máme docela jako rozrostlou rodinku. Hepčíka. Máme tady prdělu. Máme tu nepojmenovanou pandu. Máme tu... zabugovanou pandu, kámo, která má v sobě prorostlý chudák to. Máme tady Jumpera, který skáče, a máme tady Martinu, která je aktuální chvíli nejstarší. Boďu nám někdo zabil, lidi. Boďa to nepřežil, Boďík, což mě strašně mrzí, protože to byla naše základní taková panda a ona umřela. Och jo. F do komentáře, prosím. Rybu si dej. Jo, tak počkejte, tak jdem si dát rybu. Lol. Vy zmetci. Kámo, snad mě to... Ty vole, vy jste chtěli... Ou, oh, tak to je hnusný. O oh, můj bože. Au, au, au. Au. Hej, může přestat? Au. Kámo, kdy to přestane? Ty vole, a vy jste řekli, abych to udělal v tom podzemí? Ještě, že jsem to neudělal v podzemí.
poison tě nemůže zabít, aspoň že tak. Au, ale je to pěkně, hej, au, už je to otravný, au. Dobrý, konečně. Kamo, co je tohle za šíp? Slowness. Minus 15% speedu, to je hustý, ty jo. Ten si uložím sem, ten střelím do Martina, až mi zase něco ukradne a já ho budu honit. O, tady ty včelky, to se mi líbí, ty jo, actually. Fakt to je dobrý, co se mi líbí. No nic lidi, já si myslím, že tenhle díl bychom mohli úspěšně zakončit. V příštím díle asi, nebo na streamu, teď se pokusím rozšířit tady výběh pro pandy, tady dozadu, že bych to možná spojil. Tady udělám stejně jako, no, asi tady udělám takhle vodu a tady bych jim rozšířil těm pandám jako výběh z toho bambusu. A zároveň bychom zkusili vyšlechtit hnědou pandu, která je asi údajně jako medvěd, protože medvěda tady nemůže mít. A tu bychom hodili asi sem, vedle tady našeho bestie Brumíka, který to tady má mimochodem fakt útulný, si myslím. Jo, a líbí se mu to, souhlasí se mnou. Potom tady mám takhle tady tohle, akvárko s želvama. Do budoucna bychom tady mohli udělat sklo a bylo by tam moře a mohli bychom tam udělat akvárko. Schválně mi napište nějaký nápady dolů do komentářů lidi, ať mám taky inspiraci trošičku od vás. Co můžu tady ještě vylepšit na tomhle ostrově. Předtím, než si sem třeba tady pozvu gamera, aby mi ohodnotil můj ostrov. A jo, to bude asi dneska všechno. Jestli se vám tady to video líbilo, budu moc rád, když na něj hodíte like, odběr se slovenčka, mám na neunikla žádná nová videa. Vidíme se zase příště. Díky, že jste tohle video dokoukali až sem. Já se s vámi loučím, přeju vám krásný zbytek dne. Čau, čau.